Gameplayers na tom, na bowlingu a síťák a slepičák nedává koš. Teda koš. Kuželky. Máme tady hosta. Jo. Debilo. Máme tady YouTube se nevíde. Na YouTube slavná hvězda. Máme tady hosta debila. Jo. Čo? A jedna kuželka, Zerda zabíjí, jedna kuželka. Natáčet, vole, tohoto. Počkej, to musím vidět. Co nejde vidět? On má dobrý body. 8-1-1 a 5 pomoc. 5krát to dal do té černé díry. Ulíkem. Kolik kanálů? Nedal. Počkej. Janečku, Počkej, víš. Jasně. musíš jít blíž. Hej, uděláme reklamu. Energy drink. Pozor. Bury. Hustý. Dělej. Vedle. Počkej, to se šibrnou. Málem si dal, tyba, strike, ty vole. Málem si dal strike. Já mám boty na podpadku. Já taky. Tyba, málem si ten mobil z ruky hází. Jak dneska? Musím dělat další reklam. Sice, dneska, dobrý den, Are? Víš, jak ti volal ten někdo, tak si tak prej, dobrý den. Někdo, to byl jeho. To byl on, vole. Já jsem si to Danek. Já pročel brácho Jedlececka. Víte, já to mám jako brácha Jedlececka, věděl jsem, že to je Danek. Je, právě si Jedlececek. Ty jsi to koulí do hlavy, viď? Ty jsi tou koulí do koulí. A už žádnou kouli mít nebude, vole. To je největší smíšek. Hele, jo, koukejte. Dělej, házej. Dělej, nemáme na to čas. Co, jdeš na hodil 2 slova na jedno. Počkej, bacha. Víte, to na YouTube, víte? Lepičáku, hraješ! Drž to. Natáčet, můžu. Točím. Sorry, hraje. Točím. Nečekaně. Hej, přilepíme to na tu kouli. Ty vole, ty to neumíš, ty vole. Bacha, házej. Žardo, můžu točit. Ne, Jaro, počkej, přilepíme tu na kouli. Jo, já. Lepičáku házíš, dobrý Můžu natáčet. Jaro, můžu natáčet. Natáčím. A já natáčím. Slepičko, A potom slepičko, vyhrál. házíš. Nesná vajíčko. Hra bude slavnej. To budou lajky. Už vidím ten podtitul, dejte like za retardovaný. Dejte like za retardovaný smích. Dejte se obrázky. Vypadni. Myslím, že jsem tě rada. Jo, já mám pokebuly. Jo. Jo, já mám pokebuly. Díky, Are. Hej, házíš ty pokebule, ty vole. Pokebule, to je jako... Jako spadne na tu dráhu. Hej, Jaro, dělej. Spadni na tu dráhu. Musíš se rozesmat. Dělej. Ty píš. Uděláme taky reklamy. Na, this is Nike. Ne, me. Ne, to nejde vidět. Počkej, takhle. This is me, bitch. Debil. Musíš ho natáčet, vole. Počkej, já ho Kdyby natáčím. viděl Zerda, tak by se postral smíš. Bacha. Kraj, pič. Jo. Jo,
Jo, já se narazil koleno. Já to nenatočil, jak z toho dělá. Hej, hoď to ještě jednou, Ale musíš to prostříhat. To neumím, já to šoupnu celý na YouTube. Já to umím. On to umí. Hej, Dana. Bacha. To je debil. Co to je 14? 18. Nevím. Nevím. Ty vole, co jsi to zde vzal? To je hovado. Bacha, žlábek, já tam běžím. Je to 20, vole. To je 2. 20 a teďko následuje. Jak vidíte, největší číslo 16. Tam vůbec nejde vidět, prosím. Kde? Následuje. Osmička, dělej. Házej. Tvoje to stihneme ještě za těch půl hodiny. Debil. Debil. Ta 8 je normálně těžší než vole. Stupeček. Nekupuje. No to bych fakt nechtěl, ale... Aby jde v prdeli. Ne, dobrý, natáčí to. Ty máš Janek. Já se na tebe neplusu. Plusu, teď jsem tam měl mokrý. Bude to se tam točí. Jej! Já takový. Ty debil. To bude dobrý, to je jak kdybych spadl úplně. Hej, ale já mu tam dával. Hraješ? Ne, Danek. Natáčím. Ty to neumíš. Jo, ty to neumíš, já taky no. Tady hraje. Ačkej, vole. Bacha. Házej. Imaginární spojení. Žlábek, už ho. Fail. A další. A další žlábek. Imagina. Pojďte. Dělej, my jsme. Ty vole. Co to bylo? Popátek. Žlábek, tak tady máš. Ty vole, Zeroniku do prdele. Postavte mu nohy, až bude házet. Dáme mu to prdel. Ty vole, ale víš, co se může stát? Jarou. On to hodí, on to nedohodí. Takhle se mu ta hlava Čubulit. prostě spadne, ta hlava se mu odpůlí. A ta hlava normálně půjde jako koule. A místo hlavy bude mít kouli. Děj, kopni na toho, to dáže. Ty tohle budou dali, strike. To bude strike. Hele, žeby. Víš to? Já si zase zamou. Ty vole. Já si zamou nohu. Hej, jedna ti zbyla, vole. Ty fakt, že jo, já. Tak máš tohle do muželky, už je jenom slepička. Už neházíš. Slepička. Dělej, házej. Nech ho. Dělej, házej. To nedáš. Síťáku, musíš na druhou stranu, ty vole, ty jsi to asi spletl, ne? To je slepička. Ty jsi debil, ty vole. A jdeme dělat to, co dělal o mě, debil. Bacha, Síťáku. Hej, bacha. Ty vole, bacha, teď to nestihnem dohrát, vole. Aha, už, juhu. Bacha, Smíš. dělej. Ano, tam je dírek. Dělej. To nedáš. Ty vole. Strike. Debil. Ty čurno, vole, chlupík. To jsou debilové. Ještě házíš, dělej. Dělej, more, gadže. Já mám 18. Děláš si srandu, tolik. Dobře, fakt dobře. Au, ty vole, mám oteklej prostě debil. Jo, jasně. Ne jo, no tak ten tvůj oteklej. Ty Mateš mi ho vzal. Vzal ho. A ti ho vzal. A ty debilo, co? Zakroutil. Ano, vzal zakroutil. Zakroustil. Zakous se ti do ní. Co to tady pliveš na zem?
jsi se zbláznil, ne? Jak spadl. TVDčko. Vyšší gymnázium. To je velká délka. Nenatočil jsem, jak si do toho kopl. Jenom, možná. Počkej, to byl bury. Házení dobré, poslouchejte tento zvuk. Dan, ještě házíš. Možná hází, vole, má sérii 8 zlátků. Já už jsem čekal, že budu házet, vole. A postoupil na 4 body a zase 5. Já jdu na základ. Už tohle není možný. Oh, dohoz na strike. Ne. V žádném případě. Natáčej. Dámy a páni, vítáme vás u Járovo koule velký jako hlava. To jde na strike. Dvě. Možná to vezme jenom jednu. 564. Ano a Zary má 39. Bacha. Tvůj nos bude na YouTube. Jo. Sorry, Zary. Ano, video jako z Titaniku. Slepičko, nás chce. 266 000 kilobajtů. Dane dvě. Hej, 266 000 kilobajtů. Ano, je to žádný faráž. Nádherné prostředí pro bowling. 4 kuželkářské dráhy. A Dajdon. A má chipsy. A gameplayer s debilem. Tam je obsluhující, výtečný obsluhující. Ten blonďák. Strike! Bacha, nevidím. Budíš si to. Strike 20. Strike. Bude strike. Nebude. Aspoň 8. Já ještě ne. Minerálku. Planina. Bude na YouTube, bude slavnej, vole. Járo, asi dáme to. Ježiši, dělej. Potiky. Už ho nebudu strašit, protože pokud to Jo, já taky. On mě zranil. A teď ho kopnu do prdele. Dělej. Přehlídka bod na bowling. Jsme Bowling for Bubble v Praze. Hej, pustí toho taková malinká nožička, moje taková gigantná. Počkej. Vidíš, mám ji větší. Kolikátky máš? Co já? Ty jsi to hodil. Kolikátky máš, vole? 39. Já mám 41. Jo, bacha, čipy. Tak to bude. Jo, já to nezdravím do žilávku. Skoro. To má 310 000 kilobajtů. Ale to se nechci. 312 000 kilobajtů. Ty debile! Ty vole, to je prase! Kdyby se zabavil čipsy, to jsem měl na to. Dělej. Těžká, ty vole, že těžká. Takhle si veme 16, ty debile. Žlábek. A co se budu vysrat? Dělej. Já nevím. Ty vole, kdo to všechno sežral, Zardo? Zabija. On si za takhle naklozu, Dane. On si do toho dá takhle. Fuj, tak to už nežiju. Dělej. Už strike? Jak to strike? Jo, taky. Čaj. 2 kuželky. 2 kuželinky. Bramboráři. Sklidí.
Pojď. Už Lábek. Hej, Dané. Já dělám efektní záběr. Určitě. Jo. Dej to. Votírá. Votírá zločin. Je to Jaroslav Zedníček. Ten jako já. A mě kope. Rumba. Tady s tou desítkou. Jsem hodil v první hře strike, ale teď už ne. To nedáš. Do žlábku. Jo. Žlábek, teď mě nakopeš. No. To byl pěkný záběr. Den fantastic. Fantastic. Je to tento typ, ale nevadí. Vadí. Jo. Angelina hodil tam a trefil se na to. Já odhodlal, že to budu natáčet a vidět. O jo, ty vole, kde je? Haha. Přešlap. Znáte tady ten triček? Zatím to vypadá nadějně, ale ne, točí se to v žlábku a taky to Lábek. Je to prdele. Je taktik. Je, přešlap. On mi tady pustí tak si fakt kupuje, jak si Ty to máš. Debil. Dělej. Já jsem si že natáčím, ne? Ty vole, si děláš prdel, ne? Ten náhodák debil kokocky, ne? Ty trapne, já nikdo už nebudu natáčet. Já co budu natáčet vzduchoprav. Počkej. Pojď, ten podle mě nasrat. Dané, konečně jsem to natáčel. Třeba jsem nenatáčel. Ne, to jako příčko. Počkej. Bury! Co to je? This is Bury! Oh, strike! A počkej, ono se to posunulo. A to je jenom Fred. Máme tam šakalaka. Co? Počkej, já ty natáčím bursíka. Vedle. Počkej, já tam musím tou písničku. Víš?
What the fuck, sir? Já hodím takhle. Že má tak ty vole. Až máš jako spongoj, že ho nepřidělalo. Tak to fakt nesmí, zbyla mu tam jedna kuželka. A prostě ťákám. Tam mám jednu Prosíťáka, tam mám pecku. Jsem předposlední, hoši. Prosíťáka, tam mám pecku. Fakt? Ztratím. Debil. Debil hází. Zeronik, dělej. Bacha! Znáš to? Všichni si z toho dělají stranu. Náš Matěj! Náš Matěj! Ten ho má. Má na něm bambulu, dráží Dva poslední hrajou. Hej, ale on nám ještě neřekl, že končíme. To je jednou, už máme jenom 5 minut. Zedek se snaží a všichni si z toho dělají srandu, ne úplně. Ne, jsem viděl tam, jak si dal 7 prej. Že se super soustředí a tak. Jdem hrát hokej. Hej, budu mě tady s Burem. Já jsem s Danem. Já jsem za Šíťákem. Já jsem s Danem. Nejdeme Rockstar. Přihlásíme se vám znova u hokeje.